Hledání především ke svým voličům a tím, že se ta kampaň teď začala přiostřovat, tak to znamená, že začínají oslovovat i nerozhodnuté voliče. Tak o ty nerozhodnuté se hraje vlastně od okamžiku, kdy se vyhlásily výsledky toho prvního volebního kola, protože oba dva kandidáti mají prakticky jisté. Tak ty lidi, kteří je volili, a v tuto chvíli se rozhoduje především mezi voliči Jana Fischera a Jiřího Dienstbiera, což byly početné voličské skupiny. A vůbec nejsou snadno čitelné, protože zatímco za Jiřím Dienstbierem stojí volič levicový, tak ale často je takový volič poměrně dost citlivý na to, aby se v té kampani nerozdávaly podpásové rády, nebo se tam nevnášela nějaká nacionální témata. V případě Jana Fischera tam je to ještě mnohem horší, protože toho často volili lidé, kteří nemají žádnou politickou profilaci, volbám často ani nechodí, takže tam se snaží pochopitelně obrat kandidáty s obrovatými směrocelnými stránkami. V případě Karla Schwarzenberga je to evidentně taková ta snaha na nekonfliktnost, o nenásilnost. No v případě Miloše Zemana prostě tlak na ty témata, která tady v české společnosti rezonovaly v těch posledních 15-20 letech a je vidět, že když se šikovně obráší, tak se znovu dokážou dostat na povrch. A pane Havlíku, co ještě očekáváte v následujících dnech v rámci předvolební kampaně druhého kola prezidentské volby? Jak bude kampaň přiostřovat? Z jakých oblastí třeba čekáte, že kandidáti budou v posledních dnech uvozovkách vytahovat svoje trumfy? Z jakých podrobností a vlastně se třeba budou rozkývat vlivové skupiny, které stojí za kandidáty? Já si moc myslím, že by některý z kandidátů dokázal přijít s nějakým novým tématem. Já si myslím, že se budou, nechci říct úplně umílat, ale opakovat ty argumenty, které jsme uslyšeli a které jsem částečně zmínil. Myslím, že Miloš Zeman bude i nadále svoji kampaň stavět na profilaci sebe jako spíše levicového kandidáta, bude zdůrazňovat tu příslušnost Karla Schwarzenberga k pravicové vládě. Zkrátka bude se snažit tu kampaně chápat, rámovat jako pravice a levice. Na druhé straně